Za rybama jsem procestoval skoro celý svět a viděl jsem ryby, o kterých jsem dřív neměl ani tušení. Vždycky mě ale hodně zajímalo, jak velký ryby můžou žít u nás doma. Často skryty, schovaný pod vodní kalnou hladinou. Rostou, sílí a přežívají i desítky let bez povšimnutí. Jednoho dne se ale prozradí a tehdy vznikají rybí legendy. Malá, ale krásná krajina. Hluboké lesy a údolí se snoubí s řekami, potoky, jezery i rybníky. Odkaz našich předků. Předali nám lesy plné zvěře, vody plné ryb a přírodu, kterou by nám mohlo závidět mnoho evropských zemí. Už jako malýho kluka mě naprosto fascinoval tvor, který mě připomínal spíš hada než rybu. Úhoř říční, tajemný poutník našich řek. Úhoři nepatří mezi rybí obry. Žijí skrytě a prozrazovat se okolnímu světu nechtějí. Úhoři jsou jedny z nejtajemnějších a bohužel i nejohroženějších ryb našich vod. Hluboké křivoklácké hvozdy lemuje řeka Berounka. Malebná řeka s velkým srdcem, která stvořila mnoho rybích, ale i lidských legend. Nevěděl jsem, proč řeku tak miluji. Snad proto, že jsou v ní ryby? Nebo proto, že je volná a nespoutaná? Kvůli tomu, že se nikdy nezastaví? Snad proto, že je tu věky? A nebo proto, že každý den její vody v dálce umírají? A nebo proto, že na ní můžeš plout, či v ní můžeš zemřít? Tak řeku Berounku popisoval Ota Pavel, který se tu u převozníka Karla Proška učil chytat ryby. Dnes tu žije jeho vnuk, Václav Prošek. Čau. Ahoj, Jakube. Přišel jsem se podívat, jak nám rozkvetly agáty, jo? Ahoj, ahoj. Jo, agáty rozkvetly, ale úhoř žádnej. Já ti tak závidím, že tady seš. Tady je tak krásný. Neměnil bych. Mám tady hodně silný kořeny. Rozkvetlé akáty byly dle berounských legend vždy časem úhořů. Rybáři jsou věčně zamilovaní do své řeky a do svých ryb. A být celý život do něčeho zamilován je fajn. Život pak není pustina, ale aspoň občas louka s vonavými květy. Řeka je jiná než potok. Řeka je hluboká jako studna zapomnění. Valí se jako milosrdný čas, který odnese bolest, zármutek, zoufalství, utrpení, křivdu. Ale vzpomínky nechá ležet někde na dně duše jako hladký oblázek v hluboké tůni. Jak to tu voní, viď? Krásně. A taky přemýšlíš, že nám tady někdo chybí? No jo. Není to tak dlouho, co jsme tu s Hugem seděli. Kolik je to let? 2012, asi 6 let. Tady seděl mezi námi. Už chytá úhoře, zlatý úhoře chytá nahoře a myslím si, že jich má nachytáno víc. Poslední z rodu Pavlů. Hugo Pavel. A jak tady na to vzpomínáte? Z dob dětství. Ne. Tady jsme užili jako děti nejvíc. Tady těch místek. Tady hle a tamhle. Ty vzpomínky, to všecko ale bolí, Jakube. To se to všecko vrací a člověk si uvědomuje, že už se nebude nic a nemůže být. A co jste tu dělali, kromě toho, že jste chytali ryby? Hráli fotbal, na Indiány si hráli. Na lodi jsme nejradši jezdili, tam je na ten ostrůvek nahoru. Strejda nám vždycky půjčil pramičku a My jsme tam lumpačili, no, našim se to moc nelíbilo. Jednou tady na nás táta čekal s bejčákem, my jsme tam měli s sebou tu holku, těch sousedů, víš, Dášu Peroutkovic. No a tady pod tím stromem, pod agátem, se nesmí lhát o rybách, že jo? Já jsem tady musel prozradit jedno takové tajemství, co je pravda na tom, jak
táta tam táhne pod jezem toho otuscí vody, jak se ho zatopí na té šňůře, tak jsem musel spráznout ven, že se to stalo mně a nestálo se to dole pod jezem, ale nahoře na brtvě. Táta si vzpomněl, tam budou ryby na šňůře, ale to se tam zase nosilo, ta šňůra, jo. Tak se vzal ten kámen a šlo se s tím na vodu, že jo, a až když to odnes tak kolmo na tu vodu, tak se tam ta šňůra pustila. No a táta mě na ty šňůře vytal, když jsem se topil. A tady to prasklo. Celý život jsem to tajemství opatroval. Tady, pod tím stromem. Tady pod tím stromem. Vždycky, když chytnu nějakou pěknou rybu, tak si vzpomenu buď na Hoga nebo na dědu a vždycky zdvořile poděkuju za tu rybu. Když srovnáš tu řeku za tvýho mládí a dneska? Tady bylo ryb, je to pravda, že tady byly štiky jak krokodýři a parmy jak polena. Úhoří, ty tahy. Nebyl problém za sezónu 20 úhořů nachytat. Za poslední 3 sezóny mám 3 úhoře. Tak tohle je ten tvůj slavný úhoř? To je můj top úhoř. Neuvěřitelný jad. Říkám mu filmový úhoř, protože režisér Kachyňa natáčel v Kořumické rybárně zlatý úhoře. No a pak, když byla závěrečná scéna, když otík vypouštěl úhoře do Berounky, tak někteří úhoří se dostali až sem. Byli zvědaví, jak to vypadá na příhovoze a já jsem ho lapil. Já na tebe ale musím prásknout, že když jsi chytil toho úhoře, jestli si to dobře pamatuju, tak ty jsi vlastně nebyl u prutu. No, to jsem u prutu nebyl. Ty pytláku. Protože bylo pravý pole, bylo strašný horko, jak jsem se potřeboval vykoupat. Takže je vlastně možný, že tohle je doopravdy zlatý úhoř od ty Pavla. Je to možný. Už jsem tu byl několikrát, ale ta řeka mně přijde vždycky krásnější a krásnější. Tady budem? Tady budem, tady se spojou proudy. Z jedné strany travinu, z druhé strany máš holše, takže úhoři můžou být v kořenech, můžou být tady v těch travách. A máme tady hlavně klid. Kolik je hodin? Mám výhled 7-5, krásný no, počasí máme. Ale akorát se ti houpeží žela ve vzduchu. Musíme rychle nahodit. No tak jdi na to. Já tam musím dát 2 rousnice, ty zdal 1, no, mám aspoň nějakou výhodu. Ty chytíš většího. Mašku, my jsme se o tom vlastně nikdy nebavili, ale jaký byl vlastně pan Prošek? Rozhodně nebyl, jak pan Hrušinský ležel pod tím dubem, protože děda byl strašně pracovitý. Mojí mámě třeba říkal, neměl jsem v kapce ani korunu, 6 dětí a začal jsem stavět barák a dokázal to. Takže kdyby viděl to, co o něm natočili, tak by se moc, moc rozčiloval. Už to začíná trošku ošívat. Ta řeka, jak se začíná probouzet. Je něco, co ti tahle řeka vzala a dala? Tahle řeka mi spíš vždycky dala, když mi bylo nejhůř. Když už jsem byl u dna, když jsem měl velký zdravotní problémy, tak díky řece jsem se ze všeho dostal a řeka mi strašně uklidňuje. Jakub se vydává po úhoří stopě výše proti proudu řeky. Chytání úhořů pro mě nikdy nebylo o žádných super výbavách a drahým vybavení. Teleskopy, to je vlastně pak návrat do mýho dětství. Dlouho už jsem je nepoužíval. A montáž, to je na tom to nejkrásnější. Montáž je návrat do pravěku. Volůvko, tak tady ta voda moc netáhne, tak dám 30. Pak dám korálek, aby je to olůvko nezničilo uzlík, pak tam dám obratlík, ten je hodně důležitý.
Protože jak se ten úhoř kroutí, tak potřebuju, aby ten ovratlík tomu kroucení zamezil jako návazec. Tu mám nějakou 40. Hodně důležitá věc jsou háčky. Jsou to háčky s dlouhým ramínkem a hlavně mají ale tady takový zpětný hroty ze zadu a ty jsou právě super na to, že vám perfektně podrží rousnici. Že i když se ta rousnice kroutí, tak se z toho háčku nedostane. Jednoduchosti je krása, tohle se mi vždycky osvědčilo. Soumrak je přesně čas, kdy se úhoři většinou probouzejí k životu. Někdy berou i přes den, ale většinou po bouřce, když hodně zaprší. Ale teď to začíná být zajímavý. Policajti mi visejí pod prutama, když by se tak aspoň jednomu chtělo poposkočit. Když jsem jako kluk hltal knížky o ty Pavla, tak jsem vždycky snil o těch legendárních zlatých úhořích, že to nikdy zažil. A dlouhý rok nic. Pak ale jednou přesně si pamatuju, že to byla úplňková noc, jsme šli a dlouhou dobu se vůbec nic nedělo. Pak lehce sprchlo a začalo to. Co nához, tak jsme skoro nestačili doplout ani policajta. Vychytali jsme úplně všechny rousnice, pak už jsme tam dávali normálně skoro 15-centimetrový karasy a ty úhoři to stejně brali. To bylo vlastně poprvé a naposled, co jsem ten tah zlatých úhorů zažil. A nevím, jestli ještě někdy budu moct zažít. Za 5 minut celá končí denní do Balovu, takže to zbalím a jdu se aspoň na pár hodin vyspat. Život úhořů je opředen mnoha mýty. Jeho životní pouť je dlouhá. Zrozením začíná i smrtí končí v Sargasovém moři u břehů Ameriky. Dospělí úhoři potření hynou a plůdek je za pomoci golfského proudu unášen k Evropě. Před pouhými 20 lety byl úhoř na území Evropy zcela běžnou rybou. Avšak neustále zvyšující se počet překážek na vodních tocích a turbíny vodních elektráren vykonaly své. Rybí přechody jsou absolutní nutností. Musí se taky hlídat, aby měli dostatečný průtok, aby ryby mohly projít. Dnes je odborníky množství úhořů odhadováno na pouhé 1% z původní populace. Krásný flek. Jeden prut jsem hodil tamhle pod ty vrbičky a jeden hodím víc na rozhraní té tišiny a proudu. Občas mi přijde, že braní úhořů nemá vůbec žádnou logiku a pravidla. Úhoře jsem chytil v noci, ráno, v pravý poledne i na Silvestra. Prostě potřebujete mít nástrahy ve vodě a když chtějí, tak chtějí. A když nechtějí, tak tu můžete sedět týden, 14 dní a prostě máte smůlu. Krásné místo. Tady je přede mnou veliká loubka. Přechází to do Mělčiny přímo pode mnou. Takovýhle místa úhoři milují. Konečně to přichází. Zvedá se vítr. Azuro je v háji. Za mnou už je obloha pěkně tmavá. Tohle přesně úhoří počasí. Slyším hromy. Jenom ať to přijde. Konečně. První úhoř. A je náš. To je on.
na souši nemá vůbec problém, protože žije v bahně, takže dokáže dýchat celým povrchem těla. Fascinuje mě. Nemá vůbec břišní, hřitní ani hřbetní ploutev. Má tady ten nádherný lem, je to taková jedna obrovská ploutev, hrozně silný sval. Úhoř má tolik zajímavostí, že by o něm šlo mluvit celý hodiny. Každopádně, co málo kdo ví, je to, že úhoř má jedovatou krev. Je to jed ze skupiny ichtyochemotoxinů. Je to trošku, jak když vás uškne případně zmije. Takže kdyby se vám úhoří krev dostala do rány nebo do očí, tak to nebude moc příjemný, hlavně do těch očí. Úhoří populace klesla na 1% od mýho dětství. Takže tehle půjde zpátky do vody. Nazdar. Najdi cestu do Sargasu. Já jsem zvažoval, jestli dám taky rousničku, ale nakonec přece jenom jídlo pro lidi bude o něco lepší. Bohužel přestalo pršet. Z čehož teda radost vůbec nemám. Uzná se magor, ale chtěl bych, aby lilo až do rána. Vlevo štiká srnec. Jinak je to úplně mrtvý. Hladina se ani nehne. Zítra mě čeká cesta vejš proti proudu. Chtěl bych se dostat až do Kouřimské rybárny a pak až do Čechova mlýna. Těším se tam, protože to je krásná část Berounky a Petr Čech je fantastický člověk. Prší, což je super, ale je hrozná zima. Chtělo by, aby se ta voda ještě víc přikalila, což se možná stane, ale musí být teplejší. Proudy řeky Berounky tvarují skály i místní lidi od nepaměti. Rodiny zde žijí po celé generace. Stejně tak i rodina pana Čecha. Ahoj, Jakube. Vítám. Ahoj. Trošku se zlochnu. No, ho nezeskováme. Pan Čech se stará nejen o svůj mlýn, ale také o věhlasný elektroskanzen. To je elektrokrálovství. A nejen elektrokrálovství, dokonce i království tady králů rybářů, král rybářů Jaroslav Čech, bratr mýho dědečka, který tady bydlel nad Zabudickým mlýnem. A teď král rybářů se říkalo Proškovi, ne? To je právě ten omyl. Byli králové dva. Jeden byl král rybářů, můj předek Jaroslav Čech, a druhej to byl král pytláků, Strejda Prošek. Tebe rybařínka trošku úplně minulo, ale tvůj předek byl přece velmi významný rybář. Ano, můj předek Jaroslav Čech, on učil těm nejenom finesám toho otu Pavla, ale i tomu gentlemanství k té vodě, jo, to, on tu kutečně, ten má velký opodstatnění a možná, že i to dílo fantasticky ovlivnil. Jaroslav Čech měl na starosti celý úsek řeky a vedl o něm velmi přesné záznamy. Všechno je tady. Neskutečný záznam. No ale tohle... No to nemá chybu. 76 číslo vydaná povolenka roku 1940. Leo Popr, povedený tatínek Oty Pavla, ale nad ním 75, což znamená, že šli spolu pro povolenku. No, no. Karel Prošek, bráno. Takže to je jasný důkaz toho, že král pytláků na Berounce měl roku 1940 povolenku. Tak. Stejně tak nacházíme důkazy o temné historii naší země, sužované všudy přítomným strachem z nacistické moci. Nikdy bychom neměli zapomenout. Zůstala jen řeka a její vzpomínky. Dobrý den!
Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Z místních pamětníků již zůstal jediný pan Jan Zíka. Pamatuje řeku plnou ryb i natáčení filmů Zlatí úhoři nebo Smrt krásných srnců v jejich rybárně. Jsem rád, že ještě existují takovýhle místa, kam přijedete a jste sami a můžete se natáhnout do rozkvětlý jarní louky. I když člověk projde svět křížem krážem, tak pak se vrátí domů do Čech a zjistí, že tady je to stejně nejkrásnější. Tráva mokrá, kaloty mokrý, kaloty mokrý, podušti dur. Dneska na to prdím, mám toho dost po té túře. Dneska bude stejně zima, dám si odpočinek. Na ryby půjdu zítra. Nevím, možná je to tím, že jsem se tady narodil a že si mi ta krajina nějak zapsala do srdce. Ale podívejte se kolem. To je prostě krásný. Kolikrát jsem si říkal, jaký by to bylo dostat se třeba o 150-200 let zpátky. I tady na Berounku, kdy ta řeka musela být plná ryb, lesy plný zvěře. Ani bych nepotřeboval drahý vybavení a dnešní znalosti, ale prostě jenom to vidět. Je obrovský hejna parem a potočáků a úhořů. Jakub se při své cestě za úhořem dostává až vysoko proti proudu Berounky. Podle mínění pánů Proška a Zíky už tu moc úhořů není. Důležité je tak hledat a zkoušet. Hele, hele, je tam záběr, je tam záběr. Je tam záběr, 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 je tam záběr. Je tam, je tam, je tam, je tam. Krásná hadice. Ne, nesmí se ztratit. Je tam. Nádherný. Tak to byl záběr v úplně přímém přenosu. Podívejte se na ní. Ježíš, jakou já mám radost. Pojďme si ho prohlídnout. Ukážu vám jeden trik, který jsem se naučil od jednoho z mých hlavních učitelů rybářských. Byl to romský pytlák. Podívejte se, jak se mele. Když toho úhoře vemete a pohladíte ho ze spoda po bříšku, tak ho uspíte. Ten úhoř se ani nehne a chrní. A když ho takhle popostrčíte, tak už zase maká. Zvláštní. Má 57 cm. Tak ani těch 60 nemá. Ale to nevadí. Až mi je smutno. Dřív takovýhle úhoře jsme měli na denním pořádku a tak nějak zpětně hodnotím, že jsme si jich ani moc nevážili. Tak, jdem ho vrátit domů. Pozdravuj zlatý úhoře. Nádhera. Přál bych mu, aby se do toho Sargasového moře jednou nedostal. Úhoř je naprosto nezaměnitelná ryba. Jeho život se z velké části odehrává pod rouškou tmy.
Na našem území se úhoři zdržují 10 až 15 let. Pak se vydávají na migrační cestu k moři. Jakub opouští malebné břehy Berounky a míří za svým kamarádem Jirkou Krouzou, předsedou rybářského svazu v Kolíně. Já tě zdravím. Ahoj, Kubu, já tě zdravím. Jirka má na starosti celý zdejší úsek řeky Labe i přilehlé prastaré tůně. Máš vůbec představu, Jirko, jak jsou tyhle tůně starý? To nikdo netuší. Jsou to velmi staré vody, což dokládají i několik set let staré duby, které můžeme vidět na hrázi. Tak tohle je naše nejtajemnější voda. To je nádhera. Ale jaký je příběh téhle tůně? To nikdo přesně neví. Nikdo neví, co tady plave. Samozřejmě tím, že zarybňujeme každý rok, tak víme, co sem dáváme, ale je to voda, která nebyla nikdy slovená, několik set let. Jsou tady původní rybí populace, trofejní kousky úhořů, sumců. Těžko říct. Pro nás je to voda opředená tajemstvím. Jakub po těchto tůních nepátrá náhodou. Ti největší úhoři se vždy chytali v uzavřených lokalitách. Odsud ryby nemohly odplout a dorostly tak velkých rozměrů. No, popravdě jsem teda už chytali na větších vodách. Ale za ten život, co trávím u vody, jsem viděl i menší vody, kde se chytily obrovské ryby. Takhle malá voda může ukrývat velký tajemství. Zajímavých míst je tu hodně. Ale tohle je asi top. Je tu hodně překážek ve vodě, je to konec té tůně. Je tu areátor na prokysličování vody, mají to tu asi na zimu. Protože každá takováhle lesní tůň jednou za čas vychcípá, protože není kyslík. Podle mě ta vrtule tu vodu honí, tak pod tím bude prohlubeň, bude tam čistší dno. Tady to určitě zkusím. Tady jsem přímo naproti tomu. Hezký flek. Akorát si tady musím dát bacha, aby mi to hned nenahulil do těch vázek. Hloubka hned u břehu. Bude hluboká tůň, se nezdá. Pro mě tu budou 3,5–4 metry určitě. Nemůžete krmit ryby něčím, co vám nechutná. Tady tu žížalu budu stražit trošku jinak. Budu tu chytat víc ve sloupci. Rousňák je navlečený a ta montáž pak vypadá tak, že mám zadní volovo, nějakých 40 gramů a potom, co to nahodím a dopnu to, tak mám vlastně olovo, pak jednu rousnici, která je těsně nad dnem, pak druhá rousnice, která je ještě vejš, třeba 0,5 metru. Konečně se trošku začíná měnit počasí. No teď bylo krásně, až moc. Chtělo by to, aby to přišlo a spadla voda z nebe. Mám radost. Tohle jsem přesně potřeboval. A mám po večeři. Čukovnej na Michelin, to nebude. Tak půlka bude pro mravence a půlka pro mě. Korobily. To je snad jediná výhoda natáčení v Evropě. Že nemusíte jíst opice, papoučky, hady, broučky, jiný červy.
A dobrý to je. Držím celou řadu zajímavých rekordů, ale podle mě nikdo na světě nesnět tolik těstoven s kečupem a sýrem na rybách jako já. Přichází soumrak a s ním i naděje potkat se s nočním tulákem labské tůně. Teď jsem měl takový nenápadný, mohnutí špičky jenom tak zlehka. Je tam. Pěkný, pěkný úhoř. A měl to se pustit někam do stromu. Teď ho nebrychle od jedna. Ne. Pojď se. Je to tam. Bobrovský úhoř. Ale krásný. Nádherný macek. Kolem 90 cm. Další splněný sen od labský tůně. Dejchá celým povrchem těla, takže dokáže i přeplazit jezy, když je to zapotřebí. Samozřejmě, že jsou takový ty legendy, že úhoři chodí na hrách do polí. Nikdy jsem to neviděl. Po mnoha a mnoha letech vlastně od mýho dětství držím konečně v ruce velký úhoře. Kdybys tušil, jakou jsi mi udělal radost, ani nevíš, že je to ještě možný se s váma setkat. Tak plav. Hadice odplouvá. Krásný. Tak třeba se s ním ještě někdy setkám, až bude mít 1,20 m. A nebo vy. Jako kouč jsem vyrůstal v Plouvnickém parku. Chodili jsme tam na úhoře. Leželi jsme v kopřivách, stejně jako dneska. Ale když jsme dělali závody, tak většinou vyhrával ten, který měl třeba za noc 10 úhořů. O tom si dneska už bohužel můžeme nechat jenom zdát. A je to jenom 20 let. Pokud to takhle půjde dál, tak naše děti už úhoře budou znát spíš jenom z obrázku. Krásně sprchlo, měl jsem koupený rousnice, ale ty čerstvě nachytaný jsou vždycky lepší. Chytání těch rousnic není úplně snadný, chce to pěkně pomalu jít. A jakmile člověk na ní zasvítí, tak ten kužel toho světla na ní musí udržet. Takovýhle tyhle ty místa, kde je trošku toho mechu, ty jsou úplně super. Za A ty rousnice v těch místech jsou. Taky jsou tam dobře vidět. Pěkně takhle pomaličku, jinak se přetrhne. No, tak ta je slušná. To je úhořovka. Paráda. To mi zase na pár dní bude stačit. Další cesta za tajemným úhořem vede Jakuba k řece Sázavě. Vodáci a drempové ji často nazývají Zlatou řekou. Tento název nesouvisí s dolováním zlata v Jílovém, ale s barvou vody, kterou způsobuje jílová půda kolem řeky. Vždycky, když se dostanu do nějakého nového místa, tak jsem nervózní, co mě tam čeká. Sázava je překrásná řeka, těším se na ní.
Překrásné místo. Vysoká skála, řeka zatáčí, meandruje hluboká, ale to, že se místo líbí rybářům, ještě vůbec nemusí znamenat, že se líbí rybám. Asi žádná z českých řek neláká drempy a vodáky tak, jako řeka Sázava. Letní prázdniny však ještě nezačaly. A tak je kolem řeky zatím klid. Tady začíná legendární kácovský úsek, Sázava 7. Jenom málo kde se na Sázavě historicky chytilo tolik pěkných úhořů jako tady. Stejně má ta řeka něco do sebe. To se nikdy nevíte, co vám novýho přinese. Stejně tak může i odníst. Kácovský úsek je voda místního významu, takže tu budu potřebovat jinou povolenku. Městečko Kácov je známo díky posázavskému pacifiku nebo svému zámku a pivovaru. Jakub si ale potřebuje vyřídit povolenku, a tak navštěvuje pana Vladiku z rybářského svazu. Chytají se takový ty kolem těch 60 čísel, některý malý, některý větší. A když to srovnáte třeba těch 15-20 let dozadu? No tak to se nedá srovnat. Nebyla dudy. Když přišla kalná voda, to prostě to se chytala ryba za rybou. A je to vidět za tu dobu, jak ta řeka se mění. Šíleným způsobem. A ta řeka byla krásně čistá, to si člověk lez do řeky, šel se vykoupat. No a malí rybičky přijeli a ozobávali vám takhle v celou ruku nebo nohu. Bohužel takový časy už se nevrátí. Je to škoda. Jaký z těch největších úhořů jste tu viděl? Největšího jsem viděl, který chytil můj soused, Jaroslav Přípal. Ten měl 137 cm a měřil 3,95 kg. To byla jako opravdu ryba. Ex gold, jak se říká, jo. No i když tady vidím toho úhoře přes celou zeď, tak to je přesně můj sen. Takovýho úhoře ještě v mém životě v Čechách chytit. To je legenda. Když příroda zavolá, úhoři se vydají na svou migrační pouť. Jejich trdliště je vzdálené téměř 7000 kilometrů a úhoři tuto vzdálenost urazí za rok a půl. K výtěru dochází až v hloubce kolem 600 metrů. Květy vrb a topolů létají vzduchem a řeka vypadá, jako kdyby na ní sněžilo. I to je čas úhořů. Dneska jsem prošel skoro celý úsek a tohle místo se mi zamlouvá ze všech nejvíc. Koryto u druhé strany a kousek nad náma u nás jsou napadaný velký stromy, takže tady se vytváří taková táhlá mělčina. Myslím si, že ty úhoři by z loupky mohly sem vytahovat. Snad dneska rozdělávat ani nebudu. Nebe je úplně modrý. Ale ani nevíte, jak bych si přál, aby přišel nějaký pořádný slejvák. Kácovský úsek řeky Sázavy byl na úhoře vždy vyhlášený. Dlouhé roky se zde vysazovalo úhoří monté. Mladí úhoři sklovité barvy, kteří se odlovují v ústí řek do moře a letecky přepravují na naše území. Úhoři v řece Sázavě našli optimální podmínky. To jsem teda naštvaný. Krásný záběr jsem měl. Že byl tak rychlej, že jsem vůbec nestačil zareagovat. Normálně mi to prokouzlo i přes brzdu a je v tahu. Ach jo. Myslím si, že dost lidí by mě mohlo mít za blázna, že tady ležím natažený v kopřivách. Ale pro mě je to vlastně hrozně krásné. Je to takový návrat do dětství. Když jsem takhle vyrůstal, každou volnou chvíli jsme v těch kopřivách někde leželi, chytali úhoře. Akorát dneska
už spíš ležím v těch kopřivách, než bych chytal u hoře. Stačilo 20 let a jejich populace je úplně minimální. Místo, kam si jde aspoň trošku sednout večer, nejvyšší čas. Navážu pruty, nahodím a za chvíli tma. Tady tomu říkají zákoutí. Je to taková nádherná zatáčka, meandr řeky. Jsme nějaký možná kilometr pod mostem. Pěkný. Ta řeka je tu mělčí, proudnější. Smrdí to tu rybama. Komáři lítají všude kolem. Plně se těžce dýchá, jak je dusno. Dneska by to mohlo přijít. Je tam! Je! Hned po setmění. Krásný první úhoř. Dám ho do vezírku. Používám tady ty speciální úhořové vezírky, protože těma normálníma provázkovejma by se okamžitě dostal. Tak, doufám, že se podaří aspoň ještě jeden. Zásek, ale je pryč. Žížela v tahu, napíchnu novou a jdu to nahodit. Je tam! Neuvěřitelný. Další úhoř. A je tam. Nádherný. Vyšáku, než mi zdrneš do kopřiv. Neomylně cítí vodu. Vypadají zlatí úhoři. Třetí úhoř. Tak pojď. Malej a už má takovou sílu. 3-0. Musím makat, protože nikdy nevíte, kdy ten tak přestane. Mám takový pocit, že dneska je snad úplně jedno, kam to nahodím. Ke břehu záběr, do středu záběr, daleko záběr. Tohle jsem doopravdy zažil tak 20 let dozadu. Neuvěřitelný. Teď jsem to tam hodil. Posledních pár. Ne, minul jsem ho.
Ježíš, ale tam je. Tak ji tam pošlu znovu. Jestli to takhle půjde dál, tak za 2 hodiny nebudu mít na co chytat. Ale to by byla hezká starost. Je tam. Už jich tam moc není, no. Kašlu na to, dám jenom jedno. Kejte, teď by se mu to neudělal. Tak, záběr. Taková 60. Neuvěřitelná noc. Neuvěřitelná. Jakube, dobré ráno, tak co? Dobré ráno. Já nevím, kde je levá prava, nevím, jestli se mi to nezdálo. Ale to byl hrozný masakr. Yeah. Tak takovouhle noc jsem nezažil hodně dlouho. Musím se jít doopravdy podívat, jestli se mi tohle nezdálo. Skončil jsem v okamžiku, kdy už nebylo na co chytat. Tak se mi to asi nezdálo. Ani nevím, kolik jich je. Rád bych je spočítal, ale nevím, jestli se mi to úplně povede. Pro některý slabší povahy tohle bude hororový film o hadech. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Takže Wagnerovu 11 bych dohromady dal. Krásná hadice, největší, co se mi podařil. To už je nádherný úhoř. Má úplně už jiný zbarvení, tak do stříbrna. Těžko říct, jak je starý. Ale už je to taková ta širokohlavá forma. Velký tlustej úhoř. Zlatý úhoři. Že tohle ještě nikdy zažiju, v to jsem ani nedoufal. Když jsem jako kluk na úhoře chodil, tak jsme žádnýho nepouštěli. Dávali jsme do mrazáku a pak v září jsme pořádali takzvaný uzení úhořů, kdy se seběhla celá ulice. Tyhle ty dneska dostanou svobodu. Myslím si, že jsem si těch ryb tolik nevážel dřív. Ale byla to asi taky jiná doba. Úhořů bylo všude hrozně moc. Dneska je to jiný. Dneska zažít takovýhle večer se možná může klukům podařit jednou za život. Přijde
Přijde mi neskutečný a popravdě až děsivý, že jenom 20 let stačilo na to, aby noc, kterou jsem dneska zažil, tak aby taková noc byla absolutní vzácností. Pokud si neuvědomíme, že si z přírody máme brát jenom to, co k životu nutně potřebujeme, a ne všechno, co chceme, pak za dalších 20 let už Zlatý Úhoře nebudeme mít vůbec žádný. Šťastnou cestu, poutníci.